Milí přátelé, dovolte mi vás srdečně pozvat na festival Meeting Brno, který vám v průběhu příštího týdne nabídne na 50 nejrůznějších pořadů spjatých tématem jednota v rozmanitosti. O nalezení této jednoty se pokoušíme nejen skrze kultivovaná vzájemným respektem naplněná diskuzní setkání, ale také snahou spojovat to, co se třeba ještě nedávno zdálo nespojitelné. Před 2 lety jsme tak dosáhli smíření s rodinami odsunutých německojazyčných obyvatel Brna, kteří museli v roce 1945 podstoupit takzvaný brněnský pochod smrti. Letos jsme se pokusili navázat vztahy s potomky židovských podnikatelských rodin, kterým se podařilo přežít holokaust, avšak v poválečném Československu je nečekala veselá budoucnost. Jejich majetky byly zkonfiskovány a oni tak přišli nejen o svoje továrny, které našemu městu v minulosti vynesly titul Moravský Manchester, ale i o svoje vily a tím i o svůj domov. Dnes se tito potomci rodin Leifbeerových, Tugendhatových a Šťastných sjeli do Brna, aby se podívali na místo svého původu, aby s námi sdíleli svoje příběhy a také, aby se připojili k pochodu smíření, který připomíná památku obětí, které zemřely při vyhnání v roce 1945. Myslím, že nebudu přehánět, když řeknu, že se nám tady v Brně daří dělat něco mimořádného, že se nám daří psát novou kapitolu trpkosti zbavených dějin. Tak vás srdečně zvu, abyste byli přitom, protože jen vaší přítomností naplníme poslání, které jsme si s kolegy z festivalu Meeting Brno předsevzali. Tož dondite.